Příjemné informace vám, kteří právě posloucháte. 5 minut před prezentací je nás přítomno 30. Už je nás 50 a začínáme. Valuable Idea Concept, což je VIC ve zkratce, takový volitelný myšlenkový koncept, který vy můžete se z tohoto programu zúčastnit samozřejmě. My máme teď momentálně investora, kterému 100 000, 200 000, 800 000, milion, 10 milionů nedělá problém, i 100 milionů nedělá problém. Takže my máme teďka někoho, kdo nám zaplatí ten hlavní vstup, ano, tady do tohoto programu. My nemusíme platit nic, my nemáme žádné riziko, jediné riziko je to, že vyděláme peníze. Ano, a když by náhodou, já říkám 100% existuje jenom v případě, že se řekne, že umřeme, ale pak už zase 100% není, protože nevíme kdy, ok? Takže vezměme to tak jako úžasnou šanci, je to teďka strašná dřina momentálně, protože se všechno dělá ručně, ale v příštím týdnu už budou tyto stránky spuštěny a když potom kliknete na registr, tak už budete mít vy vlastně svůj link, svůj back office, kde si budete moct prohlídnout úplně všechno, kde budete všechny vidět, všechny, který jste už do dnešního dne přivedli. Ti, kteří jsou noví, tak samozřejmě, když se posnaží, tak už příští týden tam také něco uvidí, to je logické. Já jsem sama v tomto programu 4 dny a řeknu vám, že 4 dny nedělám teď už nic jiného, než jenom kontroluju registrační papíry a snažím se všechno dávat nějak dohromady, aby to bylo tak, aby ti nahoře to zase dobře zpracovali. Na závěr tady této prezentace já vám ještě řeknu pár drobností, abyste věděli, jak to vyplňovat, abyste to dobře předali dál, i když se snažím toto i v našem chatu na Skypeu všechno vysvětlovat. Takže my tady máme firmu, která dělá různé radio nebo geolokátory, jako jsou GPSky, jako jsou propojení různých, třeba ve starých autech nebo ve starších autech, kde nejsou navigační zařízení přes volant a podobně. Vybavit to nově, to stojí hodně peněz. Tady se nabízí levnější záležitost s tím, že je to možno pronajmout, ano. Takže oni, tady ta firma, chce se dostat na trh se vším všudy. Oni to budou nabízet samozřejmě i těm velkým firmám, které si budou, jako je Mercedes, Toyota, já nevím, všechny možný po světě, a chtějí prorazit na celý svět, ano. A do roka, a to vám za chvíli ukážu, budou chtít mít obrat ve výši 100 miliard dolarů či euro, proto já si myslím, že spíš v eurech to je, protože my všichni jsme placeni v eurech. Oni také mají tady tyto všechny možné slot mašiny, které jsou v hernách, mají různé bankovní automaty, které pronajímají a tak dále. To jsou všechno záležitosti, které nejsou zrovna nejlevnější, ale když si je pronajme ten někdo, tak potom má samozřejmě pár nějakých výhod. Co bude dál v tom celém programu, to
ještě nevím, třeba tam bude možnost prodávat nebo nabízet to někomu, no. Třeba i potom my budeme mít tu možnost i navíc vydělat tady peníze, kromě těch, které už dnes jsou tak úžasné, protože ten marketingový plán je opravdu špičkový. My dostáváme od toho našeho, jak bych to řekla, blahodárce 360 eurový balíček. Ano, 721 platit nebude, ale 360 se uvolil, že nám každému zaplatit. Čili ten vstup je zaplacený, vy máte nulové riziko. Ano, tím, že se zapíšete a už budete mít třeba přivedený 2, on platí všem. On platí všem, kteří se zaregistrují. Zatím platí, možná bude platit ještě 2, 3, 4, 5, 6, 7 měsíců. To nikdo neví, ale teďka té šance využijeme. Ano, když se podíváte na tyto stránky, které mají www.vkoncept.net, tak se dostanete i na otázky, odpovědi. Tady ten pakáč, jak se říká hezky po česky, to se mi strašně líbí to slovo. Si můžete porozklikovat, dáte si to do překladače a můžete si přečíst všechno, co tady píší. Ano, to nebudeme teďka rozbírat, protože já chci udělat takovou malou, krátkou prezentaci, abyste si dokázali představit, o co vlastně tady jde. Takže pustíme něco jiného. My si pustíme teďka marketingový plán, abyste věděli, jaká je efektivita tady toho leasingového trhu. Ano, to je vlastně celá podstata záležitosti. Ta firma sedí v Arabských Emirátech a oni dobře víte, že už toho udělali hodně, to bylo moc dobrý. My jsme v podstatě na začátku všeho, protože ještě stránky nejsou spuštěny, ale budou spuštěny v průběhu příštího týdne a od příštího týdne už bude mít každý svůj link, my už nebudeme muset tady se honit s nějakými formuláři a podobně. Takže tady na tomto trhu většina lidí vůbec, pokud něco chtějí koupit, tak to berou spíš přes tady ten zapůjčovací smlouvu. Ano, oni si udělají takzvaný leasing na všechno. A dostanou produkty a vybavení, které potom vlastně tyhle koncoví zákazníci mají, a to bez jakýchkoliv nákladů. Oni platí jenom za ty služby, za ten produkt, za to vybavení, ano, a to platí měsíčně. Takže to bude generovat, nebo mají to v plánu, bude to určitě to bude, protože jsou to chytří lidé a my dobře víme, ví někteří z vás, pokud vím, tak jste i v takových programech, že máte třeba sami zakoupené nebo zapůjčený peněžní automat někde v Emirátech. Okay? A 28% vůbec celosvětového obyvatelstva dává přednost tady těmto pronájmům. Jaký je model tady tohoto obchodu? My jako členové tady tohoto programu, my se podílíme na tom, co se vlastně bude dělat ve vztahu k těm, právě k těm, kteří budou ty velké stroje, ty slotové mašiny a tak dále, a tady tyto i GPS a ty menší záležitosti, jako jsou navigační věci, budou si pronajímat nebo kupovat a my vlastně na tom budeme vydělávat. Ano, protože
oni dodají, tady tento konečný koncový zákazník, ten si zapůjčí, nebo nalízuje, nebo jak tomu chcete říkat, a platí servisní poplatky po dobu 48 měsíců. Ano? Takže oni dají produkt na trh, někdo si ho pronajme, koupí, ať už je to, jak to je, anebo jeho má pronajmutý na 4 roky. My jako členové zaplatíme náš balíček, zaplatíme v úvozovkách, protože to platí teď za nás ten bohatý člověk, ano, a vy dostáváte, nebo platíte 12 měsíců provizi, která je závislá od toho balíčku. Takže my dostaneme balíček, ale my musíme platit měsíční poplatky. Ano, ale to vůbec nevadí, protože, jak jsem říkala, my máme tady všechny ty geolokátory, my máme hrací automaty a různé jiné věci. My dostaneme zaplacený 360 euro, tím pádem máme ten balíček, ano, a 4. Teďka se musíme postarat o to, abychom to dali dál do světa. My dostaneme jeden lokátor zaslaný, ano, a 4 budou pro pronajmutí. My dostaneme vlastně v tom balíčku 5 těch geolokátorů, ano. 4 se pronajmou někomu a ten VIC se postará o ty zákazníky. Takže a tím máme my 60 bodů. OK? 60 bodů znamená 60 euro. V tomto případě také nám vznikne měsíční poplatek 20 euro, což je absolutní minimum a sranda proti tomu, co vy děláte. Pak jsou tady dražší a dražší balíčky, vy můžete vždycky po uplynutí, anebo i v mezičase upgradeovat, když budete vy chtít. OK? A vždycky platíte 20 euro vy jako členové. Tak. Když přivedete 2, tak vy jste aktivovaní. A tím pádem berete celý rok 60 euro měsíc co měsíc. Což je za celý rok 720 euro. Ale to je pořád nic. Vy dostáváte první provizi po proběhnutí prvních 30 dnů po vlastně zaplacení, ale my musíme teďka říct, od příštího týdne to bude od momentu, kdy se zapojí ty stránky. Ano, protože to pak běží všechno automaticky. Vy, když se prodlouží o 24 měsíců, tak už potom je 45 euro v tom prvním roku za každýho, nebo za ty lidi, který vy máte pod sebou, pak ve druhém roce 30. Ale to je jedno, když máte 2 lidi. Vy dostáváte celý rok 60 euro každý měsíc. Navíc ale dostáváte i 15 euro, ne 5 euro za každého jednoho z těch, kde dostáváte v první řadě 60 euro za každého jednoho, kterého přivedete a vytvoříte si váš binární systém, ano, takzvaný. Vy máte svoje místo, vy si přivedete jednoho doleva, jednoho doprava, tak. A v ten moment jste oprávnění k tomu, abyste brali ty roční poplatky 60 euro, ta měsíční po dobu 1 roku. Ano? Budete vy sami brát 60 euro každý měsíc. Navíc, vy jste přivedli jednoho sem, druhého sem, to znamená, tady dostanete za toho jednoho 60 euro, za druhýho dostanete další 60 euro, to jsou
peníze, které jsou jednorázové. Ale vy za každého jednoho, a to do neskutečné hloubky, včetně těch 60 jednorázových, dostáváte za každého nového člena ve vaší síti. Ano, takže vy dostáváte měsíčně po dobu jednoho roku 60 euro. Vy máte už jistý. Vy musíte ale zaplatit měsíčně, to vám budou strhávat, ale z těch vašich vydělávaných peněz, čili z vaší kapsy teď nejde vůbec nic. OK, vy jste si vydělali a oni vám strhnou 20 euro za to, že vy vlastně ten geolokátor dostanete. A ten je docela dobrý, když máte vnouče, nebo musíte to hlídat a neuhlídáte to, protože to je stříbro, aby vám to někam neuteklo, nebo takový tím ledy, tak jim na tajno zašijete někde ten lokátor a budete přesně vědět, kde se vám to dítě pohybuje. To byla jako sranda teďka. Třeba to tak ani není proveditelný, protože ta mládež už si to najde, že? Si řekne, aha, co to tady je. No nic, v každém případě vy si můžete takhle vybavit třeba auto, anebo něco, abyste věděli, když vám někdo něco ukradne, že to hnedka najdete. Tak. Čili za každého jednoho, kterého jste přivedli v momentě, kdy máte ty vaše dva příjmy. Když ti dva přivedou další dva, tak vy máte za každého jednoho zase těch 60 euro jednorázově. A pak máte za každého jednoho měsíčně 5 euro. Vážení, to je něco úžasného. My máme ale tady ještě provize z binárního systému jako takového, kde dostáváte 50% objemu bodů vaší slabší skupiny, čili té slabší nohy. Když má ta levá noha 6000 bodů a ta pravá noha 4000 bodů, tak vy dostáváte provizi ve výši 2000 euro, protože ten rozdíl je to, co vy dostanete. OK? Tak, potom máme tu dlouhodobou provizi ještě. Tady se to zase rozděluje na levou pravou nohu. Tady jde o rozdíl zase nebo počet bodů těch placených měsíčních poplatků vaší slabší nohy, vaší slabší skupiny. Jo, ta slabší skupina je tady ta pravá skupina, čili levá udělá 1000 bodů, pravá udělá 500 bodů, rozdíl je 550%, provize je 250, to je logické. Ano, a toto jsou peníze, které budete brát prostě pravidelně každý měsíc a to jsou vlastně ty peníze, které vy pobíráte potom z těch, které jsou v té vaší skupině, to je po těch 5 eurech. Ano, jeden bod, 1 euro. Teď, každá osoba, která koupí balíček, čili dostane zaplacený potažmo, musíme to takhle říct, dostane zaplacený od našeho investora. Tak v binárním systému se aktivuje. Vy dostanete, nebo máte jednoho přímého nalevo, jednoho přímého napravo, máte oprávnění, protože vy dostáváte výplaty do neskutečných, do nekonečné hloubky, tak máte nárok až na 1000 euro denní provize. Denní, prosím, ano. Já si myslím, že pro každého z vás je možný během, řekněme, 2-4 měsíců se dostat na měsíční příjem 1000, 2000 i 10 000 euro. To není žádný problém. Ale kde máte takovouto šanci? Když budete ale, až se otevřou stránky, protože teď je to zastaveno, protože oni se z toho ze všeho zbláznili, budete mít 2 přímé nalevo a 2 přímé napravo, tak se můžete dostat, to už jste team leader a potřebujete na to 8000 bodů. A už máte maximální denní provizi 3000 euro. Denní provizi.
než ji budete mít, když se vypracujete a budete mít rozšířenou tu síť až dolů, samozřejmě potom už to naskakuje ty body všechny. Že ty body se vám počítají z obou dvou stran, jestli je to levá slabší, nebo pravá silnější noha, ty body se vám počítají všude a pak postupujete vlastně v tom žebříčku. Když se stanete koordinátorem, to už byste měli mít 3 nalevo, 3 napravo v binárním systému. Okay? 16 000 bodů už máte nárok, pokud máte tolik toho davu lidí pod vámi, i na denní provizi, i když náhodou byste měli mít 4 000 denní provizi, tak nedostanete, že máte jenom do 3 500 denní provize. U supervizora je to 32 000 bodů, ale to se o tom nebudeme bavit. Tady už dostáváte i odměnu, že pojedete pro 2 osoby na Madeiru, na dovolenku na 14 dní. Ale to už jste mít 4 přímé nalevo, 4 přímé napravo. Já si myslím, že to umí každý z vás, protože vy určitě znáte pár přátel, akorát rozbudovávat doleva doprava to teďka ještě nemůžeme, až nám spustí stránky. Teď to jde s těma 222, ale udělejme si ten základ a potom na tom základu se samozřejmě dá i stavět. A když máte potom už 5-5 a řeknete, OK, já pojedu tady tuto šínu 5 a 5 a 5 a 5, ano, tak potom se dostáváte do úplně jiných dimenzí a dosáhnout prezidentaci či čermena, to určitě nebude hračka, ale bude to trošku práce, řekněme na rok, 2, 3 nebo rok, to je všechno možné. To všechno budete umět udělat, pokud se tomu samozřejmě budete trochu věnovat. A teď právě máme tu šanci ten základ udělat bez toho, abychom jeden jediný z vás platili jakýkoliv základní poplatek. Až budete brát měsíčně nějakých 20 000 třeba měsíčně, což je ani ne tisícovka na den, tak si určitě budete umět představit sem tam někomu pomoci, když už náš investor nebude chtít platit za každého, ale budete umět pomoct tomu či tomu a říct mu OK, ale já ti tady teďka pomůžu, anebo pomůžu 10 lidem, to je 3600, že jo, to všechno jde, to všechno jde. Ano, sem tam se najde někdo, kdo ty peníze zase bude mít a uvidíte, že toto poroste dlouhá léta. O tom jsem skoro přesvědčená, ale známe to, jak to je. Plno firem začne a pak nejsou. My tady to riziko máme 0, takže udělejme proto všechno. My navíc ale dostáváme od podniku v momentě, kdy jste prezidentem nebo chairmanem 0,5% z celosvětového obratu, a ne z celosvětového obratu. Z obratu té slabší skupiny bodek, co máte, tak dostáváte ještě navíc přidáno. Ten červen, to je ten nejvyšší. Já tam zatím nekoukám, jo, na ty nejvyšší pozice. Ono je to lepší zůstat trošku při zemi a říct si, OK, dneska bych byla ráda, kdyby mě 1000 připlavala za měsíc. To bych byla ráda. To znamená, co 1000 je nějakých